Dámy a pánové, vítám vás u svého dalšího videjka. Tentokrát se mrkneme do keramičky, kousek od Znojma. Hrálo se přímo na Silvestra a jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok, tak doufám, že to nebude pravda. Potom jsem zjistil, že se mi vysralo nový GoPročko, takže jsem musel natáčet svojí selfie kamerou. Přestal mě podávat zásobníku AAPčka, protože se mi zasrala šachta na kuličky. No bylo toho poženaně, ale nakonec vznikl kratší gameplay, tak užívejte. S bubnem úplně ne, já mám adapter na M-kový zásobníky. Fuj. Joba je! Bubny je fuj. Joba je! A máme pak mrtní popalici s tím, vole, s tou flaškou, vole. No jasný. Já budu dělat, že běžím vždycky do 5 vteřin, vole. Macha, kontakt pravá na konci, jo? Dobrý den! Máš ho napravo? Daj mu, Miško. Pane, vidí jak koně! Pokry mě, ty kurvo! Jsem na to, baby? Já si víš, jak je ta gorila, jo? Kde je ten zmrt? Vlevo třetí minut, jo? Jo. Ještě jdeme na poslední. Vidím. Mám ho. Jo. Je na středu, jo, ty barikády. To HMK předtím 10 metrů. Ano? Jo. Běžím. Cože? Mamo! Kurvy zapaté! Tady vpravo. Jo, vím. Aha. Minus? Vidíte mi tu díru, jo? Minus? Šefe! Zbraň jsem dostal. Je zbraň vyřazená? Zbraň záložka. Nemám, konec. Tak ty máš dneska CQB setup dobrý, vole. To, protože jsem si nechal poradit odborníkem. A jste tak to... To použiješ tam, vole, se jako kráva, budem hrát. No je, ale vole, se to jo, podívej. Jo, pičo, myslíš, vole, těch 50 metrů, vole, na dílku a 10 metrů na šířku? Skvělej les, pane, fakt skvělej. A ten líp si v tom baráku, ty vole, to maskuje jako svině, hufu. Se dívej, jak je to zarostlý, jste jenom. Ty vole, ještě jak debila, se tě ptám asi čtyřikrát, mám vzít, vole, a sautku nebo démena?
Jo, jdeme, vole. A tak vole, jak je to open, vole. Máš to vráka? No, sorry. Tady minus. Jo. Mám. A vězni ho pokud. Ale zrvení, teď ti dobří, kteří nemají chránit. Jako vždycky. Šatovský hřiště není jediný místo, kde mám dneska udělat novoroční mští nebo silvestrovskou. Jsou tady ještě tři místa na hřišti. Tady je Maringotka, to všichni víte, kde je. Za paintballákem, jo. Druhý místo na hřišti je Czech jedna, ten je tady v hale hned dole, na to napsaný veliký Czech. Víte, kde to je? Nemá fiky. Tady je mapa. Předtím kempy. Vysijou na nich vlajky. Takže jedna... Mrtky v rohu? Mrtky v rohu. Máte ho před... Do ruky, to tě zlomí, vole. To je něco jako gel blaster, to dostřený. To je Gelblast. Ale je to ta máš rakušáka, to je dobrá vole. To my v Krkonočích. My tam máme jiné, vole. Ale nic neříkal, že nemáme sypat do Pepína, vole. Pičo, nalevo. Já mám hlínu v botě. Jdu. Ty pičo co? Tak to bylo blízko. Já to hlídám, neboj. Ale vrci. Přibrase okno, jo? Tři. Počkej, ještě tam ne. Teď. Tam ještě, ne? Počkej, kam je doprava? Oh, sorry! Sorry! Ale říkej, že nemá. Už mám. Dobře, to je moja práce. To ty si sám dotrnul, kolik let ti kilitivo. Se musíme ojvat. Zamotíme. Amo, jeden minus. Lehni, kurva. Hlavně, že máš pivo, vole. Pivo? Tak čest, vole! Chudác! Já se stydím, vole! Víte v mém světě! Pravý okno asi? Pravý okno, ale tak to musíš vypíknout asi ty. Moment, vyřídíme! No to přijde? Nevidím? Nevidím? Čistý, možná je zároveň čeká. Máš ho? Ne. Amo. Hold the door. Hold the door. Hej, ten motorka! Mám! Ne. Do krku. Mám ho. Pneumatiky minus, jo? Pust se. Hajzle jeden. Hlavně, že máš pivo, debile. Jo, dobrý. Aj, jo. Mám asi. Mám. To je hlídač aspoň.
Tak a to je pro dnešní videjko všechno, doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě zanech like, odběr. Pokud by někdo chtěl vidět i druhou stranu, tak Jenky vydává samozřejmě taky videa, kde hrajeme spolu. Nic, mějte se a u dalšího videjka čau.